Ale už jsem to jako narazil. A vál, Pojď, jedu. Míšo, pojď! A jedu. Přislatím se do toho. A zaber, val! Macku, pojď! Musíš! Pojď! Mamino, pojď! Pojď, bacha! No. Pěkný, dobrý! Autite! To bylo vidět za tím oknem. Ty jsi to viděla, Gábi? Máš to na kameře? Ne. No a zapojila to hned, že? A pojď, Míšo, pojď! Dívej, tam mi tvoje maminka utíká teď. Hop! A zaber, jeď! Kuňa se tam